Teď to řeknu, asi tuška lidi, ne? Asi jo. Já nevím. Takže tuška lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska jsem tu se Stevem Lighterem. Ahojky. Ok, no homo. Hashtag no homo. No dobře, a my teda hrajeme Annihilation, strašně jste si to žádali v komentářích, takže já možná to budu natáčet takhle s lidma, takže mi můžete říct, s kým to mám třeba natočit jako dalším, třeba s Radunou, no vlastně s dalším, to vám můžu prozradit, to bude s Vajerem, protože už jsem se s ním domlouvala. A příště mi můžete napsat, že to chcete buď zase s Vajerem, jako příští až díl, s Vajerem, s Lightrem a nebo s Radu, no. To jsou takový tři, který by se mnou šli natáčit, že jo, Lightre. Ano, správně. A my jsme teda v žlutých. Asi vám nebudu vysvětlovat, o co v téhle hře jde. A mám normální kit, protože nemám VIPčko, jsem chudej člověk. Že jo, my jsme s Lightrem chudý človíčci, my nemáme ani jeden chudý, VIPčko, no. už nám došli. A nemáme... Ani originálka nemáme. Ani originálka. Ale ne, na ty, kdybyste se teda divili, protože třeba nikdo by to nemohl pochopit, kdo tu nehraje, nebo kde nehraje, na 7.9, ale tam blbnou skiny, takže máme jen Stevie tady, všichni Stevie. A tak no. Takže asi budeme hrát, já to nějak zase prostříhám, takže jdeme na to. A my asi, já stejně nějak netěžím věci na začátek, já prostě zabíjím, chodím na nexusy. Co kdybychom potom šli na nějaký nexusážníky? Šli, no. Já bych udělal ještě nějaký třeba lektvárky. Tak jako a můžeš. Ve Face 5 bychom začali dělat lektvary. No a teď na ně můžeme chodit třeba normálně, ale musíme počkat na fázi 2. Potom od fáze 3 nebo od fáze 4 nebo od fáze 5 je až dvojitej damage. Od fáze 5. Aha. Je to pěkně na nic. Já myslím, že to je dřív. Myslím, tak od trojky. A od fáze 2 začínají diamond? Nebo od trojky? Že? Od trojky, protože ve dvojce jsou ty golemové, ne? Asi jo. Tady máte fázi, tady jakou je, prostě takže 1, 2, 3, 4 se tam bude objevovat, takže na to můžete někdy mrknout, tak a máte tam jako čas, jak dlouho hrajeme. Kámo, to zase budu stříhat jak blázen. Jako přes hodinu se třeba tahle hra hraje, takže jako dost hardcore, no, bych řekla. To bude ultra hardcore. A když to saka s někým asi budu natáčet, tak nebude webkamera. Jinak máte dole náš společný ask s Radunou, bude určitě další ask a ne Raduna, takže se tam prosím vás podívejte. Nebo napište tam nějakou smysluplnou otázku. Já tam nacházím prostě teď samý, prostě takový věci, kámo, že to už není normální, co ty lidi dokážou. A taky tam bude moje kanalizace. Můj šan. Lightrovo kanál tam můžete najít. Teď jsme byli nějaký měli hangout a tam jsme říkali, že už se rok známe, což je vážně úplně úžasný. Jo, no. Jinak jo, jsem vám chtěla říct, kámo, já už skoro mám, počkej, kolik to dneska mám odběratů? 395, jako 7395 nebo nějak tak, už úplně, teď ta stovka, já už jsem to ani nepostřehla, kámo, jak to šlo tak rychle, já vůbec nevím. No a máme na tom společném videu, jo, za chvíli to napíšeme, že natáčíme společným videu s Radunou, máme už asi tak 300 lajků u mě. A určitě koukněte na první část, což je u Raduny na kanále. Počkej, schodíme ho hned, až přijde, kámo. Ne, to schodíme, on vůbec neví. On vůbec neví, kámo. Oh! Teď jsem spala taky. A je dolů. Jsem spala taky, kámo. Ale jdu si pro ty jeho věci. No a prostě jsme tam překonali 300 lajků, takže se určitě podívejte i na první díl, pokud jste ho neviděli, je tam, nebo dám ho klidně do popisu videa, doufám, že na to nezapomenu. A ještě jsem chtěla říct, že už mám docela opravený intoš, nebo takhle v Minecraftu, že už mi prostě Minecraft nepadá, můžu mít i zaplay internet, takže doufejme, že teď to nespadne po dlouhý době, což doufám, že ne. Což je úplně super, já už, že jo, Lightrovi, když jsem to měla první den, úplně jsem se mu tady vychloubala, že jo, Lightre. Úplně vždycky, mě to nepadlo, už mi to nepadlo strašně dlouho. Kámo, to bylo taky nice. No. Tak, jdeme na ně rovnou, tam jsou asi červený, nebo ano. Já vím, ale já nemám vůbec hápka a potřebuji se dohýlovat.
Kámo, jsem skoro mrtvá. Díky. Zachránil jsi mi život. Ale fakt mám dvě srdíčka, kámo. Lightre, to dáš. To dáš, to skočíš, to skočíš. Kámo, to skočíš. Oh. Oh. Ty jsi super hrdina, kámo. Oh. Na jedný doze tam stojím. Zkus to taky jako skočit, jo. Počkej. Mě to dáš. Ne! Ty jsi to nedal? Ne, já jsem mrtvej. This is Sparta. Kámo. Jo. Bitch. Utíkáme, počkej. Já se vezmu ten mečík. Ne, počkej, já ti za to dám krumpáč, Lighter. Chceš krumpáč? Třeba. Ty budeš kopat. Budeš takový náš kopač. Počkej, já ti dám to jídlo. Okej, kopáš. Je tam už někdo nějaký týpek, ne? To už Ironovej. To zabijem. On nějaký lamák. Ty, kolik máš života, kámo? Ne, už to sebrali. Oni zabili Ironovýho. Mám taky krump. A můžeme jít na ně. Jdeme na to, dámy a pánové, dejme jim ubrat. Já se budu učit, počkej, já se budu učit, jak říkají vždycky na poutě, ne? Já budu takový komentátor. Někdo sejmul. Pojďte na to, už se to točí! Už se to točí, kámo, vůbec to není nic. Počkej, Už nemůžeme naspět. Běž, to! Jej, jdeme na ně, kámo. 1, 2, 3. Ani? 4 a 5. Oh. No. Já jim napíšu, že tady v týmu, jenom že můžu pozdravit do videa, víš co. Jen týmu, protože ty jsou nejlepší přátelé, když nevím někdy to. Oh yeah. Jo no. Ahoj, ještě mi někdo píše, ahoj, natáčíš. Všichni. Zdravím do videa, zdravím Anu Lefonoušky, ahoj, zdravím. Lighter, ty zdravíš do videa, když jsi tady se mnou, kámo, si děláš srandu. Takový fail, ne, teď najednou vidím Lighter. On si úplně lagoval nějak sereno, ne? Nebo se mi to zdá? Jo, já jsem byl Ironovýho, zdrhám. Kde jsi, kámo? Já jsem tam někde u červených. A co vám líbí videjka od Anioli? Počkej, už zase ten skok. Už se toho střeš. Já si nasadím. Já si nestáším výšky. Kámo, úplně roztřesná kamera. Čekat. Tam dole takový v té propasti. Musím dát. Ty jo, jsem se lek. Jinak jsem zapad. Chyť mě za ruku, mafiánku, pět. Chyť se meče. Díky. Dík. Dobře mi, kámo. Nevylez bych to. Nevylez, kámo. Bylo to jeden blok úplně strašný. Jo, no. Nice. A jdeme pryč. Jdeme na ně. Kámo, ne. Jo. Dělej, pojď. Já už běžím. On mě neviděl. Jo, to je divný. Mě se zase tak nějak jako, že vždycky takový, víš se, ne, jak se to seká takový, jakoby. Víš, jak to myslím. Proč? Já na ně nemůžu sekat. On tady seká melony. Já na ně nemůžu sekat. Chraň mě, mufínku, nebo jak se jmenuješ, promiň, že nevím, že to je jméno, ale prosím tě, chraň mě. Mně to nejde. Já na ně nemůžu mlátit. Co to je? Ne, co to je? No. Co to je? No. No. Jsem mrtvej. Už jim zabili. Ale podívej, kolik jsem jim Okany, nech taky nějaký nexu, ať zbyne na nás. Děkuji. Děkuju, ty jste hodnej pan. A chceš teda, a já tě budu třeba chránit, nebo ty mě budeš chránit, ty dostaneš meč, a nebo obráceně. Co ty na to? Protože nám to vyjde, víš co přesně. Mhm. Pro někoho meč a pro někoho ten. Já ne, ty... no pak mi něco hodíš. A my nějakou taky zase akční hudbu, třeba je dáme. Phineas a Ferb, Phineas. Dobře, to není moc akční hudba, kámo. Jak se tady drandíme, ne? Kámo, tady ten je dost silnej. Trošku jsem ho odhodil. Já už tam běžím. Prosím tě, hlídej to tam. Chráníš? O, Sharpness 2 a Far Respect 1. Chráníš? Zkusím to. Hele, tady mi je... A já mám strašně malo srdíček, to je na prd.
jsem se rychle najíst. Mafiánku, pomoc mi. Jsi to teď malinko. Ty ale ty těžíš jak bozálo. Jak budím. No tak teď mám trošku hodně mal, zabil mě. Já měl dvě srdíčka. Mě taky. Zabiju. Ale zase 35 mají jenom. Hej, nám se tím nikdo neubral a my ubíráme jak blázni. Jo no. Jedině začínět, jedině dobrému, jedině... Oh, ty kámo! Oh, nice! My jsme si... Jak jsem ho zabil, viděla jsi to? Já jsem ho zabila, kámo, já jsem ti pomohla potom. Ty jsi mi pomohla jednou ranu, já jsem tam do něj sekal dvě hodiny. Já jsem to viděla, když jsem tam přišla jako největší kingoš. A dělá za jednu ránu, boj. Píš ale, červený, červený. Ne. O kámo! Hele, greenové, čo na to? Kámo, vidíš ho? Green. Jo! Green jsou mrtví, takže jdeme na red. A potom na blue zabijeme. A vyhrajem to. This už jsem u mostu. Is. Já už běžím přes ten most, už jsem u nich. Už jsem u červený. Já jdu teďka na ten most. Já ti jdu pomoct, já ti jdu pomoct. Ty hoďom, počkej na mě! Pojď, kámo. Taková férovka. Co máš? Bacha červený zadu. No. Jdu ho vyrovnat. No, on neměl moc dobrý meč, ale tady dám tady tomu brnko, ne? Aby jsme ho je měli obrnit. No, nemáte někdo šípy. Jo, máš mám šípy. 10. Lidi, jste někdo full iron. Rychle, podělaj tady. Tamhle nás čumí ze se mnou. Já jdu zase hnedka pod tebou. Já už jsem tě viděl. Hop, hop, hop. A tam jde na ně modrej. Jdeme, pojď. Jdeme. Je tam docela dost. Oh, fakt že jo. Jdeme vyvraždit. Hele, diamonds. Kámo, co to je? Jsem mrtvej. A skoro. Hezký, přestal jsem hořet, ale... Jsem mrtvej, bože. Ne, kolik jich tu je, kámo, vůbec. Chraňte Nexus. No, protože jdeme na ně, že jo, na ostatní. A utíkáme, rychle, už jdou. Ty ho vidíš, takový gen, kámo. Takový gen. Celý tým, ne? Jestli nikdo nehlídá Nexus. A kdo to tam hlídá? Nikdo. To je prázdno. Tam je prázdno Nexusu, kámo, až nás někdo zabije. Kámo, takový gen, já si vemu už elík. Hej, vidíš to? Vidíte to? Oh. Oh, takovej gang, hej. Tak to si je rozsekáme ty červený, snad teda. To teda jo, já takový mám ten... gang! Ho. Já to vedu, ale kámo, tamhle je diamond. Rychle do něj, všichni do něj. Toho nenecháme. Zdrhám si to bez brnění. Já tady jdu jen bez... na ně. Já jdu zase po těch lianách. Já jdu asi s něma tady, asi oni jdou doliškem, ale je to blbý. Já jdu právě tudy, protože mám invis, jo. Já jdu taky teda tudy. Jsem najím hlavně. Takový gen, kámo! Jestli je nerozbijem, tak nevím. Já taky nevím. To už by nejde, jako to už by nešlo. Hej, všichni, jak je tady killí, kámo. Vidíš to? Jdeme! Woo! Ty zničíme s tím tvým krumpem. Jo no, to je luxusní krump. Jo! Ale tady nás někdo zabíjí! Někdo nás zabíjí! Po něm. Zkusím ho teda. Nevím, co jsi. Jo! Dal jsem ho. Nestudujte mi tam! Pak. A mě to už ještě zbylo, hej. Už jsem jdou, kluci. Hej, my jsme ale docela dobře vykylili. Jo, no to bylo luxus. A já mám prostě, ale když jdeme takhle banda, to je právě o tom. To je ten tým prostě, že si pomáhají navzájem, ale někdo třeba, když máš blbej tým, chytíš, tak už je to na nic. My nás si tady hodně to dáme. Hele, už ničí. Blůčka, jdou na nás, kámo, mají Strange, mají všechno. To dáme. Já jsem mrtvá, skoro. Jo. My jsme je dali. Jo. Ty jsme tady byli asi tři. Já mám jedno srdíčko. Dali jsme je úplně lehce. Jo. A oni nás ještě ničí. A mě nás ještě ničí. To si děláš to pozdě, kluci. Ok, takže jo, my se s váma pro toto video loučíme. Děkujeme všem, kdo nám pomáhali u Nexus zničit. A prostě děkujeme, že jste zhledli vůbec toto video. Doufám, že jsem byla celou dobu dobře slyšet. Natáčeli jsme, vám řeknu přesně, natáčíme už
47 minut, takže jsme to zvládli docela rychle, myslím, Lightre. Jo no. Jako někdy se to hraje i přes hodinu. Přes hodinu a půl. Můžete dát odběr, můžete dát like na toto video, pokud se vám líbilo. Takže se mějte a zase někdy příště u dalšího videa. Mějte se, tuška lidi. Ahoj, propiska.